Rizikový inženýr chrání zájmy pojišťovny, je to zaměstnanec pojišťovny, je to finanční ústav. V podstatě je to práce s riziky. My si říkáme, jako, že jsme takový profesionální malíři čertu na zeď a odstraňujeme provozní slepotu. Často se setkáváme ve firmách s tím, že klient nám řekne, nebo ten zástupce klienta, no my bychom to chtěli udělat, ale vedení nám na to nedá peníze. Často ty podnikatelé podceňují, říkají si, že to nepotřebují, že mají dostatek financí, dostatek rezerv, nebo že jim banka půjčí, nebo někdo z rodiny, nebo tak a tak dále, tak dále. Ale ta situace se může změnit ze dne na den. Nejčastější příčina vzniku požáru je technická závada a lidská nedbalost. Takže ten lidský činitel tam hraje největší roli. Príjemný dobrý deň z tlačovej agentúry SITA. Vítajte pri ďalšej epizóde videopodcastu Má tu Filipa, kde sa venujeme ekonomike, financiám a biznisu. Dnes sa pozrieme na svet malých a stredných podnikateľov, ktorí niekedy žijú, tak povediac, z mesiaca na mesiac. Rezervy sú slabé, rizika sú veľké a prostredie je neisté. Stačí jedna nečakaná udalosť, ako napríklad požiar alebo porucha stroja a firma môže bojovať o prežitie. Budeme sa rozprávať o tom, aké skryté riziká podnikatelia najčastejšie podceňujú a v čom im vie pomôcť profesionálne riadenie rizík. Mojím dnešným hosťom je Tomáš Soukup, rizikový inžinier z Premium poisťovne. Dobrý deň, pán Soukup. Dobrý deň, přeji. Pán Soukup, ak by ste mali podnikateľovi v jednej minúte vysvetliť, čo je úloha rizikového inžiniera a kedy je ten správny moment, kedy si takéhoto inžiniera zavolať, čo by ste mu povedali? Tak v jedné minutě to je hodně málo, protože těch věcí, co děláme, je strašně moc, ale když to shrnu, tak vlastně rizikový inženýr chrání zájmy pojišťovny, je to zaměstnanec pojišťovny, je to finanční ústav a vlastně my jsme taková prodloužená ruka kolegů, kteří upisují rizika, tím se říká underwriteri, a ty vlastně tvoří ty smlouvy, to pojištění jako takové. A my jsme takový pěšáci v terénu, když to řeknu, kteří jezdí po těch klientech, řeší ta rizika, vyhodnocují rizika, analyzují a vlastně pracují s tím klientem na těch rizicích, na doporučeních. My vlastně děláme takovou prevenci, aby nenastal nějaký požár nebo nějaká nečekaná událost. A po dohodě s klientem píšeme nějaká doporučení a on odstraní ty závady. A čerpáme vlastně z našich zkušeností, z historických událostí, pojistných plnění, historických škod a tak dále, tak dále. Další činností je vlastně i edukace, vzdělávání, jak interně kolegů, tak těch klientů, že si je třeba pozveme a vysvětlíme jim, proč není dobré si dávat na střechu fotovoltaiku, když je ze dřeva ta střecha a tak dále, tak dále. Takže těch činností je strašně moc a v podstatě je to práce s riziky. My si říkáme, jako, že jsme takový profesionální malíři čertu na zeď a odstraňujeme provozní slepotu. A kedy príde tá vaša úloha? Dajme tomu, že nejaký podnikateľ si povie nejakému môjmu známemu alebo ďalšiemu podnikateľovi sa niečo stalo, vyhorel nejaký sklad alebo niečo podobné. A teraz on si uvedomí, že môže sa to stať aj mne. Zavolá do poisťovne, vtedy nastúpite vy a zhodnotíte tie rizika, ktoré akože plynú z jeho podnikania. To je ten ideální stav, že už si to uvědomí a že je potřeba to pojištění, protože často ty podnikatelé podceňují. Říkají si, že to nepotřebují, že mají dostatek financí, dostatek rezerv, nebo že jim banka půjčí, nebo někdo z rodiny, nebo tak a tak dále, tak dále. Ale ta situace se může změnit ze dne na den a ten okamžik, kdy nastupuji já na parkety, tak je v podstatě, když mě osloví můj kolega, který chce podepsat smlouvu s tím klientem, ale myslím si, že úplně na začátku to je v tom, že ten klient by měl oslovit nějakého finančního poradce, makléře nebo nějakého zprostředkovatele pojištění. Ideálně, protože ten tomu rozumí nejvíc a ten mu vybere tu nejlepší pojišťovnu, například třeba pojišťovnu Premium a my už pak jdeme do toho provozu k tomu klientovi a řešíme tam ta rizika. Ale ideálně je oslovit nějakého finančního poradce, aby mi doporučil, jaké pojištění potřebuji, adekvátně k tomu, co dělám, jestli dělám biznis ve financích, jestli dělám se dřevem, ve zdravotnictví nebo zemědělství,
To je obrovský rozdíl a každý ten segment potřebuje jiné pojištění. Třeba i pojištění zákonné, ať jsou to auta, pojištění advokátů, právníků a tak dále. Takže říkám, vždycky na začátku dělat nějakou prvotní analýzu, co můžu způsobit mým podnikáním pro společnost, pro okolí a co můžu způsobit sobě, jestli nějaké zákonné pojištění, jestli něco potřebuju nebo nepotřebuju a pak vlastně můžu se bavit dál. To je taky ten základ, si myslím, v tom korporátním nebo v pojištění průmyslu. Z tej vašej skúsenosti sú slovenskí a českí podnikatelia akí sú takí, že obozretní, alebo to nechávajú skôr tak tie problémy akože do úzadia dávajú a presne si povedia, že veď ja mám nejaké rezervy, veď ja mám akože solventných kamarátov a podobne, alebo sú akože pripravení. Tak B je správně, nejsou připravení. Je to malé procento, většinou jsou to velké korporace, které už mají třeba někde matku v zahraničí a už tam je zaběhnutá praxe, je tam nějaká interní metodika nebo něco, mají vlastního risk manažera, mají nějakou odbornou způsobilost nebo firmu, která jim zpracovává ta rizika, ale když se bavíme o malých a středních podnikatelích, tak je to prostě, oni musí dělat biznis, musí dělat peníze, to je to hlavní. A pak je ta legislativa, pak jsou ty revize, pak je to pojištění, to je až na posledním místě. Ale v dnešní době, jak se to vyvíjí, před 20 rokama, kdy vám někdo řekl, že vám zaviruje počítač, tak byste se tomu divil a říkal si, co to jako je. Dneska už na to pojištění a dneska nevíte, kdy vás hackne nebo okrade, nebo vám zablokuje data nějaký hacker a jsou další a další rizika, o kterých my ani nevíme. Dneska umělá inteligence, Green Deal, a tak dále. Jo? Evropská unie vás tlačí do něčeho, abyste měl abyste byl zelenou střechu, fotovoltaiky, úspora energie a tak dále. A s tím vyvstanou nějaké další rizika a to si člověk ani neuvědomí. Pokiaľ tí podnikatelia nemajú uzavrené poistenie, ako najčastejšie to potom riešia? Riešia to z toho cashflow, ktorý akože pravidelne robia, alebo z nejaké rezervy, ktoré majú pripravené na nákup v budúcnosti niečoho iného, alebo ako to je? Chápu otázku. My jsme si nechali dělat průzkum, oslovili jsme nějakých 300 klientů, malých středních, podle zaměstnanců, do kategorii jsme se to rozstřídili, podle obratu a tak dále. A když to shrnu, tak vlastně malá část těch klientů má nějaké finanční rezervy, protože se bavíme o malých klientech a středních klientech, takže proč by měl mít někde uložené peníze, když je může investovat do něčeho jiného, do materiálu, do strojů, do technologie a tak dále. Takže oni spoléhají na to, že jim půjčí banka, nebo že jim půjčí někdo z rodiny a tak dále. A to pojištění pár procent, je tam nějaké procento, ale vyšlo nám z toho, že vlastně, když to řeknu úplně zjednodušeně, je to minimum, nebo menší jakoby část těch. Nechci si připustit ty rizika. Vemte si, že děláte v nějakém segmentu třeba zdravotnictví. A ta legislativa kolem toho se tak rychle vyvíjí, že vy vlastně nemáte ani šanci to postřehnout, nemáte šanci prostě uhlídat to, že se změnil zákon, legislativa, nebo že se něco zrovna řeší, ať už politicky nebo legislativně, a to by musel být právník, nebo by musel sedět každý den u počítače a studovat legislativu, normy a tak dále. Takže jemu ani ty rizika nepřijdou, nebo si je neuvědomí. Proto to podcení. A to není jako vědomě, ale třeba i nevědomě to podcení. A proto je důležité mít nějakého finančního poradce nebo někoho, kdo tomu rozumí, kdo se v tom pohybuje. Jasné, čiže keď je nejaký podnikateľ, ktorý má nejaký vozový park alebo niečo podobné, tak si asi uvedomí, že s tým autom sa mi môže niečo stať. Ale keď je to podnikateľ, ktorý má iba nejaký software alebo proste podniká v nejakom odvetví, kedy si povie, že tie škody, ktoré mu môže nejaká nepríjemnosť spôsobiť, nie sú také veľké, alebo ani o nich nevie, tak sa na nich nevie potom aj pripraviť. Přesne tak. A z toho vášho pohľadu, ktorá skupina tých klientov je úplne že najzraniteľnejšia? Sú to tí malinkí mikropodnikatelia alebo skôr tie středné firmy? Ono to úplně nejde říct, ono to není jako, není to analogické k tomu, co dělám. Velká korporace může způsobit velkou škodu, ale zároveň ta malá firma, budeme se bavit třeba o IT firmě, o 2 zaměstnancích, tak si řeknou, OK, tak my nemůžeme nic způsobit, ale když navrhnou nějaký software špatně a pak to prodají a někdo to bude využívat a po 5 letech zjistí, že je tam nějaký obrovský únik dat, tak v rámci GDPR můžete dostat, teď si vymyslím, 10 milionů, 20 milionů pokutu
a to je likvidační. Takže ty lidi si to neuvědomují, ty firmy. Takže není jednoduché říct, jestli to je malá firma nebo velká, spíš jde o to, v jakém segmentu působí a do jaké populace nebo kam třeba ten můj výrobek nebo ta služba může mít ten dosah, protože říkám, zdravotnictví, tam vyrobím nějaký lék a když bude ten lék špatný, i když ty léky se testují a tohle, ale může se stát, že můj zaměstnanec, a byl případ, kdy zaměstnanec byl zhrzený, byl ve výpovědi, zaměnil nějaké léky a ta společnost ručí za to, že ty léky jsou správné a on prohodil léky a lidé jako populace užívali léky, které byly pro ně nebezpečné. Jo? A to se bavíme o tom, že to může vyrábět malá firma, může to být truhlář, může to být kominík nebo nějaký servisák a může způsobit obrovskou škodu, když třeba budu instalovat fotovoltaiku, budu firma o 2 zaměstnancích a tu fotovoltaiku špatně nainstaluju, tak může vzniknout obrovská škoda na nějaké korporátní nebo nějaké výrobní hale. Takže je to těžké říct. Je to složité a člověk si musí uvědomit, v jakém segmentu podniká a co může způsobit. Ako vlastne všetky tieto rizika viete tomu klientovi vysvetliť, respektíve napísať do tej zmluvy, lebo niekedy vlastne ani vy nemôžete vedieť, že čo sa môže stať, že poisťujete, ja neviem, že reputačné riziko, že tá firma akože zistí sa o generálnom riaditeľovi tej firmy, že je na nejakom koncerte s Milenkou a teraz padnú akcie tej firmy, čo teda spôsobí to, že tá firma má menší cashflow a tak ďalej. Dá sa aj toto poistiť? Naozaj, že chcem vidieť, akože kde je tá hranica, alebo teda, že čo všetko, na čo všetko sa dá spomenúť a chrániť. Můj kolega vždycky říkal, pojistit se dá všechno. Samozřejmě jsou věci, které se nedají pojistit, a to je třeba ta reputace. A když to vezmu na nějakém příkladu, jak jste říkal, tak firma, která něco vyrábí, nebo něco dělá, nebo dělá nějakou službu, má nějakou reputaci, má nějaké renomé, pojistí si majetek, pojistí si stroje, auta a tak dále. A zapomene na nějaké pojištění, například třeba pojištění přerušení provozu existuje. Když nevyrábím, budu mít nějakou pojistnou událost, vyhoří mi hala, vyhoří mi sídlo společnosti a já nemůžu vyrábět, tak můžu mít pojištění na to, že nevyrábím. Zaplatí se mi, dostanu od pojišťovny ušlý zisk, stále náklady, fixní náklady na zaměstnance, na energie a tak dále. Ale když nebudu rok vyrábět, tak ztratím na tom trhu prostě to jméno a to se pojistit nedá. To je prostě likvidační. A jsou statistiky v Americe i tady v Čechách, na Slovensku, že velké procento těch společností, těch klientů se po té pojistné události, když nemá pojištění přerušení provozu, ani na ten trh nevrátí, protože už ty odběratele to jim nebudou věřit. V rámci třeba automotivu, kdybyste dodával díly do automotivu a půl roku vy nebudete dodávat, tak s váma už nikdo nebude se bavit. Nikdo. A můžete si najít jiný biznis. Z toho psychologického hľadiska platí to, že čím menší podnikateľ, tým menej si uvedomuje tie rizika, respektíve si povie, že som menej zraniteľný, alebo sa to tiež nedá úplně takto plošně? Myslím si, že to tak asi bude, protože ty větší společnosti mají svůj nějaký interní risk management, nějaké zaměstnance, kteří se starají o ta rizika. Jsou to velké korporace, které mají prostě pobočky ve světě a tam je to běžné, normální, že tam je nějaký zaměstnanec, který se stará o požární ochranu, o BOZP a tak dále a řeší ta rizika. V Čechách, na Slovensku je to prostě nutné zlo, jednak pojištění, jednak dělat nějaké revize, požární ochranu, školení zaměstnanců a tak dále. Podceňuje se to a u těch malých firm je to o tom, že vlastně, jak jsem říkal, oni řeší peníze. Oni obrací korunu a často se setkáváme ve firmách s tím, že klient nám řekne, nebo ten zástupce klienta, no my bychom to chtěli udělat, ale vedení nám na to nedá peníze. Ktoré sú také tie najviac podceňované rizika? Hej, lebo to sme sa bavili na začiatku, že niektoré rizika si človek alebo ten podnikateľ uvedomí okamžite a niektoré rizika naozaj, že mu nedojdú. Čiže ktoré sú tak najviac podceňované? Napríklad prerušenie prevádzky alebo niečo podobné? Určitě. Co jsem byl překvapený, tak když si vezmete nějakou statistiku, ať už světovou, nebo nějakou statistiku třeba hasičů, sledování těch událostí, tak přírodní katastrofy jsou úplně na posledním místě. Lidi to podceňují. Přitom dneska v Čechách, možná i na Slovensku, se povodně vracejí čím dál častěji.
Říká se 100letá voda, 1000letá voda, jenže ta 1000letá voda se tady ukázala, jenom co já si pamatuju, za můj život, tak tady byla 3x, 4x. A člověk si myslí, že se to nemůže stát. Vemte si tornádo na Moravě. Já jsem byl u klienta, říkal jsem mu, že na Moravě zvýšené riziko pravděpodobnosti tornáda a on říkal, že jsme v Hollywoodu. A bohužel se to stalo. A lítaly tam domy, střechy, i osvětlení, všechno prostě. Takže podceňuje se to. Další riziko, jak jsme zmiňovali, přerušení provozu, tak klienti si myslí, nebo ty společnosti, že se jim to stát nemůže. Že mají nějakou náhradní variantu. Jenže si vemte, že vám vyhoří společnost, hala, nebo nějaké sídlo, nemovitost, administrativa a vy vlastně po požáru řešíte jednu věc. Musíte tu nemovitost zdemolovat, odvést, udělat nějakou demolici, musíte zažádat na stavebním úřadě o povolení, postavit novou nemovitost. Musíte mít pojištění, anebo nějakou finanční rezervu. Když tohle to nemáte, tak musíte hledat peníze, takže musíte jít do banky, to trvá nějakou dobu. Na stavebním úřadě to taky trvá nějakou dobu, má nějaké lhuty. Úředníci, klasika, hasiči se nám k tomu vyjádří a další profese. Tam to může se to protáhnout třeba na půl roku, rok, než dostanete povolení. Když už začnete stavět, tak zjistíte, že tam je nějaká evropsky významná lokalita v rámci ekologie. Máte tam nějaké žabičky nebo mloky, takže musíte řešit ekologii a další věci, nějaké studie. Takže než postavíte vůbec tu nemovitost, tak nevyrábíte třeba 2 roky. Stává se to tak. A to kybernetické riziko, jak jsme se bavili, to je tak podceňované. Všichni si myslí, že to není možné, aby je někdo hacknul nebo jim ukradl data a pak máte e-mail, že máte zablokovanou firmu celou a chtějí po vás bitcoiny nebo nějaké peníze na odblokování. A to není jenom to, že vám ukradnou data, ale s tím, že vám uniknou data z firmy a v rámci GDPR třeba nějaké osobní údaje těch klientů, které máte. Stalo se, příklad, byla to obchodní společnost, která vlastnila obchodní centrum a jak přijíždíte do těch garáží, tak tam je závora. A u té závory je většinou už dneska umělá inteligence a řeší vám to, nebo čte to SPZky. No a nějaký pán přijel do toho obchodního centra, načetl to SPZku, no byl tam nějaký kamerový záznam, takže tam byl obličej a ty data unikly. Ten pán to zjistil na internetu a soudil se s tou společností za únik těch dat a byl to obrovský problém a dopad na tu společnost. Takže ta rizika se podcení a ty lidi se ani neuvědomují, protože to nemáte dneska vlastně šanci těch směrů, kde to může hrozit, to riziko je strašně moc. Od legislativy až po nějakou požární ochranu a revize. Ani nemluvím. Platí pri tomto type poistenia to isté, čo pri životnom poistení? Viete, že čím som starší, tým je poistenie drahšie, čím mám viac chorôb, tak tým som menej poistiteľný alebo mám väčšie výluky od poisťovne. Že platí toto alebo niečo podobné aj pri poistení podnikateľov? V podstatě asi ano. Můžu to říct tak, že každá pojišťovna si kategorizuje klienty podle nějakých rizikových tříd. Máme nějakou činnost v nějakém třeba obchodním rejstříku nebo tak, a každá pojišťovna si k tomu přidá nějakou rizikovou třídu a řekneme si třeba výroba dřeva je nejrizikovější. Administrativní činnost nebude tak riziková. Ale zase záleží třeba na obratu, protože z hlediska odpovědnosti můžu způsobit obrovskou škodu, když budu spravovat data, budu IT firma. Nejsem rizikový, jako tak z požárního hlediska, ale jsem rizikový z toho hlediska, že můžu mít nějaký velký dopad jako finanční nebo no. Takže je kategorizace a v podstatě i pojišťovny jsou zajištěné v zajišťovnách a ty zajišťovny mají nějaké statistické údaje o tom, kde jsou nejčastější škody a tak dále. Takže to pojištění, ta cena toho pojištění se odvíjí od zkušeností těch pojišťoven a zajišťoven toho trhu. A víme, že dřevařská firma vyhoří jednou za 10 let například. Takže to je asi jako na vysvětlení, jak to funguje. Pomáha v tomto smere nejakým spôsobom aj legislatíva? Teda dajme tomu, že zadá štát nejaké minimálne poistné rizika, ktoré sa musia kryť pre rôzne segmenty? Já si myslím, že v pojištění majetku to asi tak není. Může to být v rámci třeba pojištění nějakých profesí. Když jsem právník, advokát nebo nějaký inženýr stavební a dělám nějakou statiku mostu nebo něčeho, tak tam je povinné pojištění ze zákona.
Ale u toho majetkového pojištění to je prostě na vás. Vy si musíte vyřešit tak, ošetřit si to tak, abyste měl nějaké zajištění a je to jedno, jestli to budete mít v bance uložené ty peníze, anebo jestli si sjednáte pojištění adekvátní k tomu, co dělám, samozřejmě. My tu v tomto podcaste máme veľmi radi konkrétne príklady, či už tie úspešné, alebo aj neúspešné. A tak samozrejme bez toho, aby sme menovali nejakého klienta. A stali sa vám také príklady, že teda bol nejaký klient, ktorý si tie rizika neuvedomoval, zároveň teda nechcel v úvodzovkách vyjadzovať peniaze za poistenie a potom ho to neskôr dobehlo. A na druhej strane zase klient, ktorý zase bol rád, že to poistenie uzavrel z predstihu a predišiel nejakým stratám. To mám hrozně moc příkladů. Začnu ten druhý příklad. Byli jsme u jednoho klienta a říkali jsme mu, že máme jiného klienta, který byl napadený v rámci hackerského útoku a vysvětlili jsme mu, jak to nastalo a tohle. A on říká, jo, tak my si to radši sjednáme. Sjednali se to a opravdu nastala situace, že za měsíc, 2 přišel do společnosti e-mail, že na ekonomické oddělení nebo finanční oddělení, ať zaplatí fakturu, že majitel byl na Slovensku, myslím, nebo někde na služební cestě, ať rychle zaplatí nějakou fakturu. Oni to zaplatili, ale zafungovalo to pojištění, takže naštěstí to pojištění těch kybernetických rizik zafungovalo a ta finanční škoda, která nastala té společnosti za tu fakturu, byla uhrazena. Ale když řeknu ten opak, tak byli jsme u klienta a říkali jsme mu, ať si pojistí nějaké přerušení provozu, nebo například pojištění za výrobek, že když něco vyrábím, tak za ten výrobek odpovídám. A klientovi jsme radili, aby si pojistil, že vyváží výrobky do Ameriky. A on, že ne, to se nemůže stát, tam prostě tam to mám nějaké porešené. No a stalo se, že bohužel vyrobil vadný výrobek, nějakou sérii nebo šarži a ta škoda byla obrovská a likvidační pro toho klienta. Jsou příklady, kdy prostě přijedeme do areálu a já jim říkám, hleďte se, tady je prostě nepořádek, máte tady bordel, všude neohřlavé látky, plasty, papír, vedle toho nějaký stroj, rozvaděč, hydranty, hasicí přístroje, nikde prostě, hledáte to tam. A když jsem odjel, tak asi týden na to ta společnost vyhořela. I když jsem na to upozorňoval. Nedávno jsem byl ve slévárně, byli jsme u lakovny, u lakovacího boxu a bavili jsme se tam, bylo sranda a druhý den jeli jsme do práce druhý den a v novinách bylo, že společnost vyhořela. Rozprávali sme sa o tom, že ktoré tie rizika najviac teda podnikatelia podceňujú, ale ktoré rizika sa naopak najčastejšie vyskytnú, teda reálne sa stanú a majú teda reálny dopad. Sú to možno práve tie hackerské útoky? Hackerské útoky jsou takhle časté. Je to tou dobou, že jo, všichni mají počítače, umělá inteligence a tak dále, ale to je, když se vezmu statistiku požáru například, tak nejčastější příčina vzniku požáru je technická závada a lidská nedbalost. Takže ten lidský činitel tam hraje největší roli. Podcení rizika, dělá něco, co nemá, kouří někde, kde má, manipuluje s hořlavými látkami, může to být například svařování, to je nejčastější, co my furt řešíme furt dokola. Ten člověk jde svařovat a vůbec si neuvědomuje, co může způsobit, co je pod ním, co je vedle něho, že tam je nějaký hořlavý materiál, většinou to dělá sám, skončí to svařování a odejde z toho pracoviště a za 2-3 hodiny začne hořet, protože tam někde se schovala ta horká částice a požár je na střeše, jak se říká, nebo tak. Takže bohužel. Keď sme teda pri tých požiaroch, vy ste to už na začiatku trochu načrtli a to je práve tá zelená politika. Dnes sa často hovorí o CSR a o ESG a podobne. A kde do toho zapadá to poistenie podnikateľov a aké sú najväčšie riziká, ktoré plynú práve z týchto, povedal by som, novotín? Já to řeknu zase na příkladu, protože to je nejlepší, abyste si to dovedli představit. Existuje nějaká evropská směrnice o energetické náročnosti budov. A představte si, že tam je napsáno, že když postavíte bytový dům a máte více jak 10 jednotek, tak na 10 jednotek musí být jedno parkovací místo pro elektrická vozidla.
To znamená, že třeba v Praze nebo ve větších městech, když stavíte bytový dům, tak většinou musíte dát garáž do suterénu. No a to nabíjecí místo v suterénu. Jak tam zajedou hasiči? Hasiči tam nezajedou. Většinou se to dává do -2, do -3. V obchodních centrech to máte a ještě to dají co nejdál od východu. Takže evropská směrnice nebo Green Deal nebo zelená, když to řeknu, vás tlačí do toho, abyste měl elektrické auto, abyste byl zelený, abyste si kupoval zelenou energii, abyste jezdil autem a to auto se dáte do -3, co nejdál od východu. Když vám začne hořet, tak vám vyhoří barák, protože hasiči tam nezajedou. To je jeden příklad. Další příklad je, že když půjdete do banky a budete si vzít úvěr, tak se vsadím to, že banka vás bude tlačit, abyste měl na střeše nějakou fotovoltaiku nebo zelenou, něco zeleného. A ten podnikatel nemá na výběr a musí si dát na střechu fotovoltaiku. Ta fotovoltaika je zdroj jednak energie, zdroj peněz, ale i zdroj požáru. Když je špatně nainstalovaná, dneska se říká, že to instalují firmy, bývalý kuchař, číšník, tak dneska už může jít na střechu a instalovat fotovoltaiky. Stává se hrozně moc, že ta firma má střechu například ze dřeva, konstrukci ze dřeva, na tom dřevě je nějaká folie nebo krytina, ta je taky hořlava a on si vůbec neuvědomuje to riziko. On si nechá udělat na klíč nějakou fotovoltaiku a pak nastane to, že po roce, po 2 letech nějaký komponent selže. Může to být ten konektor, může to být nějaký ten měnič nebo nějaké zařízení, které je v tom systému. Pak jste ve stádiu, kde vám hoří střecha, ale jste green, splňujete všechny směrnice evropské, všechno máte pojištění tohle, ale nikdo vám neřekl, že není dobré si dávat na střechu fotovoltaiku, když ji máte ze dřeva nebo hořlavou, nebo si dát fotovoltaiku na seník, tak to je taky proti logice. Je to možno spôsobené tým, že všetky tieto zelené politiky sú naozaj ešte relatívne nové a teda nestíhame sa tomu prispôsobiť, nejaké pravidlá používania? Myslím si, že ano, protože ta legislativa je pozadu. Vemte si, když se projedná zákon někde ve vládě nebo to, tak to trvá léta, roky. I když se prostě něco vymyslí se, že bude mezi elektrickýma autama, vymyslí se zelená energie z fotovoltaiky, tak to například v Čechách, myslím si, že 5-10 let nebyla legislativa. Až teď se zjistilo, že by bylo dobré řešit to, jestli ta nemovitost, na kterou umísťují to riziko, tu fotovoltaiku, tak jestli náhodou by nebylo dobré řešit i legislativu, řešit nějaké minimum, co musím splňovat. A to trvá prostě léta. Takže bavíme se o nějaké prodlevě legislativní, časové, vývoj jde dopředu, všechno se vyvíjí, takže takhle. Ak by ste mali dať podnikateľom nejakú naozaj že dôležitú radu alebo nejaké posolstvo, čo by to bylo? Určitě v rámci toho pojištění bych doporučoval pravidelné konzultace s nějakým odborníkem, ať už je to požární inženýr nebo pojišťovák nebo finanční poradce, někdo do tomu rozumí. A určitě vyhodnocovat ta rizika v průběhu těch let, protože jak jsme se bavili, můžu si na střechu umístit fotovoltaiku, můžu si pořídit nějakou technologii, která je riziková a to pojištění se musí vyvíjet i s tím. To znamená, že měl bych aktualizovat pojistné částky kvůli inflaci, kvůli ceny nemovitostí, ceny stavebních materiálů, stavebních prací. Pojištějte se na novou hodnotu. To znamená, že když se pojistím před 10 lety, tak ta pojistná částka je dneska úplně jinde. Takže to by mělo reflektovat. A to by měl poradit nějaký poradce, někdo do tomu rozumí, finanční poradce, zprostředkovatel pojištění nebo pojišťovna. Pán Soukup, ďakujem veľmi pekne za váš čas a za rozhovor. Děkuji. Ak ste sa teda našli v nejakom príklade, ktorý pán Soukup spomínal, alebo chcete byť iba zodpovední, tak bežte na stránku Premium poisťovne a profesionáli odtiaľ vám určite so všetkým poradia. A my sa vidíme pri ďalšom rozhovore.